Dobrý, já jsem Šedrán, vítejte u druhé epizody ze série Pixelmon Giotto s Getfirem. Dobrý den, já jsem Getfire, ave já. A vedle mě je Šedrán. Ave ty. Ave já. Tak jdem dál. Jep, jep. Jdeme společně s tvým prokletým Syndaquillem. S tvým prokletým Syndaquillem. Za chvíli mě předběhneš, s tím počítej, jo. Jep. Jo, on vlastně ještě stěžuje, takže jsi ještě pomalejší. Jo, přesně. To tady nahoře nějaká cedulka. Je tam cedulka? Green Apricorn, tady dostaneš. Pokud zrovna nebude vybraný všema lidma. Tak asi nic, jdem dál. Ale tak tady je ti asi stejně celkem k ničemu, když nemůžeš kde zasadit, ne? To asi jo, třeba se to používá jako nějaká výměra k něčemu. Třeba, hele, tady taky někdo se Syndaquillem. Taky nějaký chudák. Ale má level 7. Sherry Grove City. Tak to tady asi budou růst nějaký sherry. Tak jo, prohledávej ty panáčky, jestli nám někdo něco řekne. Tohle je stadion, typuju. Tady to? Ne, tamhle to je středisko. Tamhle to? Ne. Tady to? No, tamhle to vzadu. Tohle vypadá jako barák. Ano. Tohle vypadá jako barák, wow. Hustý, co? Aha. Jo, tady ten prej na tebe kouká v televizi. Jo, to je tak normální. Ne, tak prej tam má nějakýho banána nebo bajana. Banána. Prej ještě nejsiš na levelu banána, takže... Ještě se musíš snažit. máme co dohaň. A tady je pokeva. Už ho vidím. Running shoes? Nice. Nejlepší věc ve hře. Ale když... Prdu. Nikdo tady jinak nic zajímavého neříká. Aha. Tak ne. Takový ty klasický věci. Takový to, že kdybych třeba nevěděl, že Pokémoni dostávají zkušenosti v bitvě. No, přesně. Když jdeš do bitvy, Pokémoni dostávají zkušenosti. Jej! Jo, teďka se můžou evolovat, to je super. Tady to je zase ta portovací místnost. Tak proč jdeme spolu? No, já nevím. Tak já jdu do Pocket Centra se podívat, co tam je. To je normálně, já bych řekl, že ta mapa normálně to způsobuje ten pad FPSek. Že vždycky, když se k ní přiblížím v prvním městě, jaký byl. Tak to padá. Mě to tak upřímně, ale taky skoro přijde. Já našel obchod. Já jsem našel bratra Joy, tyjo, nebo bratra Juna. Hej, kde mám sehrát peníze? A okrás někoho. Zmátíš holku v lese, vezmeš si její číslo, zmátíš její pokémony, dostaneš peníze. Tak to funguje, ne? No, tak jsem prodal své dva poušny. Dobře ty. Co jsi dostal za to? 3 pokébaly. Wow, to se docela vyplatí popravdě. Jo, tak ty poušny, já nevím, já si radši zaběhnu do střediska. Přesně. Jdem na Road Freddy. Dobrá. Hej, tady je Spinarak. Tady by se mohl expit můj Syndaquill, kdyby měl ohnivý útoky, který nemá. Mhm. To mi jako prej docela dobře šlo, no. No. Ty jsi šel kolem toho plotu? Ulice 30, ano, sedí to. Jo. Ještě vidím, ještě skočím na zada. Hezký, level 7 a neumí, neumí žádný útok, ach jo. To level 5. Ej, Caterpie! Já si chytím Caterpie. Holku? A jestli to bude holka, tak jde do salámu. Ale Kakuna, na tom by se dalo potrénovat tady Pidgey. Já tady trénuju zrovna Geodude na hudu, to je. Ten je jasný. Koho že trénuješ? Geoduda. A jo? Teda Geodudku. Je to holka. Jo, to je ta holka. Na to, toho, z toho budeš ještě brečet, kámo. Ne, tu má největší borka, uvidíš, ty. To potahá všechno. Sama. Ještě až potom naučíš ten hydropump, že jo? No jasný. Ty. Tak to bude úplně nejlepší. Explosion přece ne. Zabije Dragonity. No to je klidně možný. Samozřejmě, jaký level Dragonite to bude. Teď to je trolovací Kakuna, já jsem na ňu hodil pokebal. A ono se nic neděje.
Dává si na čas, jo. No ale on se dlouho nic neděje. Ty trolovina. Dává si hodně na čas. Neházej Pidgeye na kakuny. Sežere ti je to. Dobrá, dobrá. Beru na vědomí, kdybych náhodou měl Pidgeye, tak je nebudu házet na kakuny. Proč na ty kakuny neházej nic, jak to tak vidím. Tady tu kakunu chytáš? Já ho nechytám, já jsem ho chtěl zabít. Aha. Ale problém je, že? To je Ladyba? Hej, co to je? Co je to, co je to? Hej, prostě mě se to fakt jako podrbalo. Ten Pidgey level 2 je tvůj? Jo, ten je můj. Okay. Ale mě jako všechno okolo jede, já tě tady vidím pobíhat, ale jenom mi nechce naběhnout ten fight. Že tam mám pořád to waiting, víš co? Jasný. To bude asi problém serveru. Ne, že to bude mít něco společného s pohybujícím se sluncem. To asi bude problém serveru, ale co já si teď mám dělat? Já nevím, tak můžeme říct těm 100 lidem, ať se odpojí. Můžeme to zkusit. Zkus zautočit na tu kakunu. Ha, ok, tak jo. Třeba kdyby ten fight jakoby ještě nezačal. Abys v tom nebyl sám, že jo? Bych taky čekal, jasný. No, třeba. To se by jako zatím tak nenápadně skrýval. Ok. Poslal jsem na ní Geoduda. Za 10 minut tam bude. Už je skoro tam. Teď jim obešel, jde někam jinam. Myslím, že to moc nevyšlo. Ne, je v boji. Jsi v tom sám. Jinak tady po cestě je poušen, jo, kdybys náhodou se dostal z boje s kakunou. Jo, dobrý, jo. On čeká. To je trolovina. Hej, já to budu muset asi snad celý vypnout, nebo co s tím? A jestli to není, že jsi booklight, jo? No, ale mě nejde dát ani escape nic, víš co prostě. Takže bychom se vrátili za chvíli? No asi jo. Nebo každopádně já musím. OK. Prokletá kakuna tady na to pořád čeká. Počkej, já se teďka bojuju, to je epický fight. Já jí to vrátím za to, že jsem musel restartovat celou hru. Jo no. Tak už jsme toho teda i využili a nainstalovali jsme si Optifine, že by to teďka snad mělo být lepší. Snad. Jsem přenastavil listy na to, aby byly... Vyhrám karty? No, jasný. Listy, aby byly horší. A vypadá to v pohodě. Kdyby náhodou někoho zajímalo, jaký Optifine tam máme, jak v popisku videa je na to odkaz. Pojďku videa je určitě i odkaz na mě, že jo? Jo. Možná, že i teď on tady kouká na toho Magikarpa, jak je odkaz jako v té hlavě toho Magikarpa. Možná. Kdo ví? To je takové okénko pro reklamu, víš co? Jasný. Myslím, že bych si měl chytit Polivaga? Asi není třeba, když mám vodního Pokémona, co? No já si určitě Polivaga chytím, protože já vodního potřebuju. Je to ještě Magikarp level 1, jestli chceš. Hej, Magikarp, čeče, to je lákavý. Problém je, že on se vodní útok naučí někde na levelu 41. To zní správně, něco jako Aquatail. No ne, Aquatail má možná na 35, potom na 40 byla hydropumpa, nebo něco takovýho. To už budeš končit hru, jak budeš mít konečně nějakýho vodního Pokémona. Jo. Hej, počkej. Čekám. Mně se to začalo... Blbnou. Vidím tě. Hej, ale mě nejde chodit do schodu, chápeš to? Zachovej paniku. Dobrý, ty schody jsou prokletý. Ty krása, všechno je prokletý. Hej, ne, mě prostě se... Barák, ty jsi prokletý normálně. Hej, co jsi to nastoval v tom Optifineu? Já nic. Hej, počkej, co si mám popravit, aby mi to fungovalo? Tak jo, první věc. Video settings, tak tam jsem měnil detaily, tam jsem většinu věcí nastavil buď na fast, nebo na off. Mm-hmm.
Alternate blocks, Fox Start, quality, performance. Takový ty důležitý jsou asi věci na zemi, drop items. To tady nemám ani. A trees, stromy. To je v detailech. Vědno se ting detaily. Clouds default, sky on, sun a moon on. Co bych mohl vypnout? Stromy. Stromy si udělej to. Buď fast, trees. Anebo smart. Koukám, že to mi. Tak jo, uděláme fast. To, já nevím, jestli mi to ale pomůže, jo. Já nevím, já prostě kousek... To určitě zabere. Já prostě kousek uběhnu a najednou mě to zastaví, prostě chápeš to? To je trolovina. Mě ten mod nemá rád, hele, ale to by to už jede. Ty všichni pixomoni jsou proti tobě. Tvůj vlastní Pokémon je proti tobě, Kakuna je proti tobě. Tady je všechno proti mě prostě. Jdeš do baráku, ty málo FPSek, ty jdeš do schodu, nemůžeš do schodu. Kam jsi šel? Ty jsi šel do ty budovy? Svět se proti tobě spolče. Ne, já jsem pořád tady. Akorát koukám, kam běžíš. Hele, už mám C-čku, už mám zoom. Hej, prostě já kousek uběhnu a mě to zastaví. Ty prostě normálně nechtěj, abys běhal. Já běhám úplně v pohodě. To jsou určitě fejknutý ty old running shoes, jo. To bude určitě. To bude určitě ono. Oni mě dali nějaký šupátky, víš co, ty jsi vybral ty dobrý, ale mě zbyly jenom ty demetní. Nějaký Adidas se 4 proužkama. Třeba, nebo Puma, na který je vlastně tygr. To je rozdíl, jo. Vlastně máš pravdu. Hej, já nevím. To si děláš srandu, já to s tímhle nemůžu natáčet. Hej, to prostě až uvidíš na tom videu, pokud se na to podíváš, tak se budeš svát, co mi to dělá. Ty jo, a kde seš teďka on? Nevíš, jak tam byl ten barák na rozcestí? Ano. U toho jezírka. Ano. Tak u něj v podstatě, akorát tady hledám ty polivegy, který jsi mi nasliboval, že ani tady nejsou. Takhle. Ty by měly být hnedka vedle toho baráku. Hej, kde se dá vypnout chat? Když dáš options, chat settings. Jo, už jsem to našel. Tam se dá na hidden. Je to prostě jakoby problikává, víš co? Že mi... Tady by měly být ty polivegové, tady je ten polivek. Podívej ho. To je on. Jo, tak počkej, já tam svoji retardovanou chůzí doběhnu. Okej. Okay. Hlavně neupadni do vody a neutop se a bude to v pohodě. Já myslím, že to by se mi taky klidně mohlo se. Ti to podrží pod vodou. Ej, poliveku, pojď sem, já k tobě nemůžu dojít, ty dojdi ke mně. To teď na tebe skočí Kakuna ti za krk, ty utopí tě ve vodě. Ej, já bych se ani nedivil. Ha, a už by to seklo. Ne, dobrý. Počkej, já ho zastavím, ať nejde nikam. Pozor, nevyzvu tebe. Ježíš, voda, je to holka. Tak to je konec. Hledej jinýho. Tenhle je retardovaný. Já se jdu podívat, co tady píše cedule. 31. ulice, doleva, doprava, doktor Mr. Pokémona. Ne, doprava, ne? No já nevím, jestli vůbec někam půjdu. Teďka by to napsalo, že jsem failnul. To je jako zkoušek prostě. Jako, ani ty to neřekl u čeho, že jo, prostě fail. Prostě fail. To je fail. Tak já si tady pozabím mezi tím pár hudhutů, aby se neřeklo. Ty už budeš tak naexpenej za tu dobu, prosím tě, co já jsem tady bojoval s Kakunou a pobíhal jako tajtrlík. Jo, no ty. Mezi tím, co tady bojuješ se schodama, tak já tady boju s hudhutama. To je taky docela dobrý, že tím tak převěšně všichni používají slovo tajtrlík, ale nikdo neví. Prostě, co si představíš pod slovem tajtrlík? Někoho, z koho si děláš srandu? Takže mě, dobrý. Ok, tak jo. Co, nevím, jsem teďka přemýšlel, co je tajtrlík. A už ani nevím říct. To je jedno. Z toho uděláme rovnou jazykolom, aby se neřekl. Jo, to by taky šlo. No, ale myslím si, že ty bys ho zvládl s tím, jak rychle mluvíš. Hele, mám polivega, sice je to holka, ale prostě bez obětí není vítězství. Tak schválně, Titanlik potkal Titanlika, když Titanlikovali při Titanlikování. Dostaneš se z té vody. Ne! Chceš pomoct, jo? Já tě vezmu, ty jo. To jsi nějaký pro vás. V podpaží, ty jo. Pojď. Dobrý, mám. Ty jo, chustý. Dobrá spolupráce. Vážně se hýbeš nějak divně.
Tak se podívej, já takhle uběh... A už nemůžu. A už je unavený. To je... Počkej, já zkusím zahodit toho slida kvíla někam pryč, ať si jde po svých. To jsou normálně ty boty, tyjo. To jsou nějaký šitky, mají nějakou díru v patně nebo něco podobného, hřebiky, tyjo. Shaders nechci. Sky off. Co se mi ještě může vypnout? Já myslím, že ty stromy jsou asi to nejhorší, protože tady je jich hromada v okolí. Já už mám rok poliš, jsem si ani nevšim. To máš dobrý, no. Už můžu naštít kámen. Máš polský kámen. Já ne, geodude. Nevíš, jak dlouho natáčíme? Zhruba tak, 7,5 minuty plus nějaký... Plus to předtím, že jo? Plus to potom. Aha. Hele, tady je pokebal. Jej. Hej, Mysterious Egg. Mhm. Co s tím? Počkej. Tady je, že... Máme dát nějakou červenou šupinu. Komu? Tady tomu brcovi. Počkej, tohle to máme donést Elmovi? A vypadá to tak, jo, ten budec nás tam posílal. Aha, takže musíme zase zpátky, jo. Jo. Jak to mám jako dojít v tomhle stavbu? Tak pojď. Utíkej, běž! Krása. Hej, nemáš něco, na čem by se dalo jet? Čověče, ještě ne. Prostě to je vždycky, jak kdyby přede mnou najednou přibyly neviditelné bloky. Jakože bys měl nějakou bariéru kolem sebe. Dělali normálně admini srandu a... Jo, že nějaký shotci přede mnou a vždycky přede mě plesknou bloky. Nějaký command blok, který se aktivuje každý 3 vteřiny a vygeneruje před tebou nějakou zeď. To bude ono. V této budově nic nebylo. Ne. Tady je jenom vedle zase další aprikon, který je vykradený. Bože, ty lidi jsou čorky. Jo, no. Taky bych si vzal, kdybych ho potkal. Já neříkám, že ne, já říkám, že ti lidi okolo jsou čorky, ne, že bych já nebral. Potkal jsi vůbec ten Potion, co byl tamhle za kakunou? Ne. Tak je tam, jo, když tak. Až pojeme zpátky, jak to najdeme určitě. Neexistují tady teleporty. Jo, existují. Takže myslíš, že když tam doběhneš, že se můžu portnout za tebou? Ne, to je jenom pro promo hráče. To my jsme tady úplně obešli tady toho borce. To bude určitě zase nějaký rival, s kterým je možný bojovat. Ne, který? A to je na začátku Cherry Grove City. Já nevím, který to je. To je asi pro každou verzi něco jiného. Já myslím, že si ho pojmenováváš. Dáme mu nějaký jméno, ne? Jo, loupák. Loupák. Hej, já už vím, na čem je to závislý. Okay. Mě se nestíhají načítat textury totiž, víš co? A vždycky, když se mi nenačtou... Tam tu musíš stáhnout všechno detaily. A animace. Máš tu za optionu, tam detaily všechno dolů. Animace všechno dolů. Nebo minimál aspoň party list. Je důležitý. Animation. Hej, proč tady je všechno zapnutý? Ale to mě asi nezajímá, jestli mám zapnutý nebo vypnutý ohňostroje, co? Tak já myslím, že to dělá něco. Jo, tak já to všechno povypínám, nic to určitě nepotřebuju. Určitě ne. Určitě ne, teďka doví, co jsem vypnul, teď mi nepojde ani Particles. Možná decrease. Uvidíš mý mráčku při evoluování Pokémonu, no. Já jsem to asi jako jediný. Hej, fuck, to asi nepotřebuju, ne? Určitě ne. To asi nebudeš potřebovat celou hru. Nepotkáme. Já už tě vidím, jestli seš to ty. Jo, seš to ty. Vítej. Jsem to já, ale furt chodím retardovaně. Tady máme, počkej, tady máme toho borce, absolutně mě za celou dobu nenapadlo s ním udělat ten zápas. Level 5. Jup. Dej mu. Ukaž mu, jakýho silnýho máš Cyndaquil. Já na ní mám normálně zautočit. Jasně.
Normálně mrzky na něj pokybal. On má nějakýho drapnýho stýzla. Co? Amatér, ty. To je loupák. Toho rozbije můj... Co to bylo? To? Dal by za 14. útokem. Mhm. Ty jak... Tak to bylo dost trapný. Aha, já je nemám vyhýlovaný, sakra. Já ti to vypoušnu. Jo, házej tam na mě ty poušny. Já věřím svýmu Geodudovi, že to dá. Myslím, že jako máš velký šance. Tady ty rány bych si nevšímal, to je jenom povrchový zranění. Jo, jde jo, dolů, jde dolů, končí. To náhodná drefa, má jenom jednoho, nebo kolik jich má nepřátel. Já absolutně netuším, já se s ním ještě nebojoval. A jo, ty to necháváš na mě, ať to otestuju, jako jo. Tak trochu. Sice úplně neplánovaný, ale dobrý. Dal jsi ho? Jo. Dobře ty. Vyhrál jsem bitvu. Tak jo, tak. 500 poké dolarů. Káru na něj. Tak já mám otrga, takže já jsem v klidu. Jo, tak to je v pohodě. Tady ty borci tyhle jsou docela dobrý, to je jak za 5 pokémonů zápas. Už umím taky rok pouliš. Dostal jsem z toho hromadu XPček. Hej, tak nevím, tak ten Optifine asi používat nebudu, čověče, protože je to ještě horší, než to bylo. Mně to přijde v pohodě, já si o tom nechám. Jo, mně to nefunguje, takže... přede mě to hází neviditelné bloky. OK. Tak to jdeš odinstalovat? Hej, odinstaluju to, já nevím, nebude už konec epizody, skoro. Skoro je to tam, OK, takže to chceš zabalit, OK. Tak jsem taky sundal, devátý level. Tak bysme mohli. Tebe najdu u Elma, že jo? Okay. No tak daleko rozhodně nejsem ještě, jo, to mi věř. Já jsem u zeleného aprikornu. Jo, už tě vidím. Který tady samozřejmě není. Tak jo. Tak tady bychom to možná mohli zapíchnout. Jo, o čem mluvíš? O té epizodě. Jo, dělám si srandu. Tak jo. Ha, dobrý humor. Skoro se zapomněl smát. OK. Takže... Ej, můj syn Duckwill za tuhle epizodu zesílil o jeden level, podívej na něj. Dobře ty, to už bude mít ohnivý útok. Skoro. A můj gigantický tutorial level 9. Já mám všechny malý. Já si to musím kompenzovat, víš co? Jasný. Nature Adamant. To je docela dobrý. To je jak Wolverine, Adamantium. Něco takovýho. Tak jo. Kdo z nás dvou to zapíchne jako první? Tak jo, tak já to zapíchnu. Pokud se vám tady ta epizoda líbila, můžete se nechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Pokud chcete vidět tamhle Geta, tak v popisku videa je odkaz na něj, nebo jako tady někde tamhle v rohu, tam v tom druhém rohu vlastně. Tak na něj můžete kliknout. To druhým. Yep. Jo. Už je teda neplatí, to sami někde tady pobíhá. Jinak teda... Na shledanou. Ahoj.